to je tento mladě vypadající, hezky vypadající, skvělý pán, za co sedí na kachonu a hraje na klávesi. Tadum, tadum, tum. Tak ten nám jistý čas odletěl na rok na Nový Zéland, kde pasl krávy a objímal ovce. Ne, počkej. Ne, dělal tam... Sekal obilí. Sekal obilí. Ne, dělal tam v jisté IT firmě. Ale to je vlastně úplně jedno, ale nám se po něm stýskalo. A Martin o tom složil tuto píseň, která se jmenuje Oakland. Se změní v den, tam kde je v létě zima, jednou se splní ten tvůj sen, až vítr stiší se, mezi tím město tady. Thank you.
Děkujeme. Teď